Takže ahoj, já vás vítám tady u toho mého nového videa a jsme zase u NHL 18 a jdeme hrát dneska proti Vegas Golden Knights. Uvidíme nový tým v NHL, tak uvidíme, jak se nám proti němu bude dařit. Minulý jeden zápas se nám dařilo výborně, že jo? Jsme měli všechno v zeleném a druhý byl takový jakože, jako vždycky, takový A jo, nakonec jeden jsme prohráli a jeden jsme vyhráli, ne, si myslím. Jo, tak nějak by to mělo být, no. Tak uvidíme to teďka. Se nás tady připraví. Tak. Střelíme první gól, tak jo, střelíme první gól, hoší, a je to pora. Tak. Tak a pojď. Marchand. Výborně jsme si ho tam najeli. Ježiš, my jsme ztratili. Ježiš, ale... On to po té klice nevzal ten puk. Dobře. Dobře, Goleman. Ježiš, no ale... doletěla tam ta střela. Až špatná střela, jo? Nevadí, jo? Tak pojď, ochu. To si děláte srandu, že to takhle dá ten gól. Fuck. No, nevadí, jo? Nevadí, to doženeme hoši. Já si věřím. Teďka to jdeme dohnat. Jdeme to dohnat. Tak, vyhrát buly. Ale... Už jsme nevyhráli, jo, tak nevadí. Tak. Ježiš, ale tak jako pěkně. Pojď, Sponer, to ani nevím, že hraje za Boston. Ježiš. Shit, nechytil to ten back, ale nevadí, nevadí. Rozumíme ještě jeden útok. Hlavně klid, hoši, jo, máme přesilovku. Klid, chill. Ježiš, no tak to jo, kámo, takový golfáček z otočky. Ty kráso. Flery, ty kráso, hoší, tak ten byl, to byla lahůdka. Já jsem ani nečekal, jako, že to doletí, jo, k té bráně, ale tak jako... Gol? Je tam? Poda. Já si nebudu stěžovat, jakože. Nice. A pojď, gol. Ježiš, no tak to jo. To jsme je rozebrali. No jo. 2-1. Vystřídání, dva góly. Poda, ne? Jak jsme v jiný lajně? Nebo je to jakoby nějaká přesilovková lajna? Ale jako, nepřijde mi to jako. A pojď gol. Jaj, nevadí. Na nástřel. Tak. A pojď gol. Ježiš, no nevadí, no. Tak. Ježiš. Zase jsem ztratil puk, nevadí, no. Já jdu vystřídat. Vystřídáme. Tak, útok už máme zelených, tak pohoda. Asistence a gol. Ježiš. Tohle byl dobrý zatím. Dobrý dvě střílání. Ještě pořád skočíme do té přeslovky. Tak jdeme dát ještě kola, ne? No, už jsem. A gol. Ježiš, no ale dobrá střela. Protáhli jsme toho golmana. Ale ne, už jsme spasti nějakým a s Marchandem, takže to byla asi jenom nějaká přeslovková formace. Jak už dáme normálně. Aj, nevadí. A jako nevím, předtím teďka o tom o té přesilovce jsem vyhrával ty v bule a teďka nějak ne. Gol, jaj, nevadí backist. Jaj, a pěkně jsem tam dostal tu přihrávku, mezi kudy to nebylo, ale bylo to na kruh, nice. Bule, no.
Bule jsou náš jediný problém. To potřebujeme zlepšit, hoší. Pam, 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 pararam, pam, tak. On to je, ježiš, no ale pojď. No pojď, jaj. Nevadí. Já mu nechci do toho moc šát, protože jak to většinou vypadá. Ale nakonec to náš golman chytil, takže pohodka bych řekl. Tak si vylepšíme mikrofon. Tak. Zkusíme přizvednout mu tu hůl. Pohoda. Ježiš, no Maršant, ale pěkně. Pěkná dorážka. Výborně to tam dorazil. Tak, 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 tararak, tak, tak. Půl minuty do konce první třetiny. Teďka vyhrát v hazování, bude to úplně. Ho, no tak to mi pojď, kámo. Gol. Aj, seš. Pojď, vystřel. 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 Nevadí. Nevadí. Tak máme tu výhru, že jo, té první třetiny. 2-1, což je pohoda. Is over. Tak, jdeme na to, ne? Jdeme to dovyhrát, hoši. Fucking, jdeme to vyhrát. Tak. A jdeme, ne? Bule vyhrát. 6-6 je to na vyhraný fazování. Nice. Ježíš, ale kámo. Oh, holy shit. Jsem mu tam nejelšel k němu, takže. To byla moje chyba, že jsem ztratil ten puk. Tak. Pojď to ještě, rozjedeme to. Tak nevadí. Jo, dávej mi to na půl metru, kámo. Nevadí, nevadí. A my musíme zase dostat gol a pak to nedotahovat. Ujujuj. Tak a jdeme na střílení. Slabé přihrávky, ale jak to, hošku. Jak to. Nice, to obranu ještě musíme zlepšit a bude to cajk. Bude to pohoda. A nice. Pořád vedeme na střely, což je dobrý pro nás. Ajajaj. Tak. Získaný puch v obraně, no tak to mi dej ty body, že jo. Přihrávka do protiútoku k tomu, na Maršanda. A pojď víc. Já jsem mu zablokoval tu střelu, no nevadí, no. Nevadí, no. Trošku to jako takhle odlákáme, jo, aby se všichni sjeli. Ajajaj, ale Pastrňák dobře. Dobře, že se to snažil tečovat, ten Pastrňák. Holy shit, máme černýho golmana. Jako žádný rasismus, jo, ale. Jako musíte uznat, že je trošku černější. A pojď. Nevadí, no. Na beka. Na beka. Ježiš, no tak to jsem posral. A jedeme na střílečku. Ještě nám to dal správný střídání. Ta hra je někdy zábavná. Tak. Pořád 2-1. Skóre se nemění. My jdeme do dalšího střídání. Ty kráso, no. Jako. Jsem tam trošku projel, no, jako tu situaci. Já se jako bojím takhle jako šáhat jim ze zadu na ty hokejky, ať už vypíchnout nebo jim přizvednout tu hokejku. Protože je to takový jakože. Protože je to takové ošemetné občas. Nice, výborně. Dobře. Tak. Ajajaj. Za 4 minuty. Takže to bylo skrví. Což je pohoda pro nás. Máme 4 minuty přesilovku. Skoro do konce třetiny.
Tak pojď. Jaj. Jaj. Aha, tam jsme ztratili ten puk zbytečně. A dobře to rozehrál golman. Holy shit, ztrácím nějak moc puku. A pojď. Uj. A pojď, Pastrňák, gol. Jaj, nevadí. Pojď, gol. Jaj, a pěkně jsem tam zkusil nést. Ne, nebudu. Dobře. Fléry to hnedka rozehrál, se to nebojí. Ale kámo, nevadí. Nevadí, najdeme to znova. Já půjdu vystřídat. Tak, jaj, tak pěkná, no, přihrávka, kámo. Já jdu na střídačku, už jsem unavený. Nice, ale útok a týmovou hru máme v tom celé, takže. Nic než spokojenost. Ještě půjdeme na tu přesilovku, ježiš, teďka střídáme nějak moc často. Karlo. Tak pojď. Čekaj, já si takhle najdu. Ajajaj. No jo. Jak to no goal? Jak? Ale no ta, kámo, to byl regulární gol. Nevadí, no. Vjel tam do něho. Kde to byl? Vjel tam, no, do něho. Jak by to asi měl. Spooner tam do něho vjel, ale nevadí, dáme jinýho góla. Nevadí. A to je škoda, že ho neuznalo. A jdeme vystřídat už. Necháme hrát taky jiný, jsme tam byli dost celkem. A to by nám hodně pomohlo v tom útoku teďka, když se nám uznali ten gol. A nevadí, no. No, začneme v oslabení. Třetinu. Akorát tu obranu, co máme udělat. Nepokrytí špatná, no, yes. Takže akorát ty dva, ten gol, no, jak jsme dostali. To nám to sere. Jak celkem nic, no. Hej, ale tak to je strašně OP, kámo. Flery dobře zachytal. Ten si to vhazování strašně OP mi přijde. Tak ale tohle je rip, no. Tohle bylo rip. Tak to zavezeme dozadu. Je vlastně, já budu jako křídlo, co? Ježíš Miller. Dobře, pohoda. Nevadí. Jsem se trošku zapomněl, že hrajeme oslabení. Uj, dobře. Tak, ubrání to. Nice, výborně. A zkusíme to dojet. To dojedeme, to budeme dřív než on. Jaj, ale škoda. Škoda, že to tam neprošlo. Vystřídáme. Jaj, to byla ale škoda, kdyby to tam na ně prošlo, dozadu, tak by to mohl být gol, protože on mohl střílet pak z první, že jo, a nevadí, no. Nevadí. Já to nějak dlouho simuluje, takže budeme asi dlouho na střílečce. Ajajaj, ale jedna vlastně, za to, jak jsme tam nebyli, takže nás to nějak neovlivnilo, akorát my máme o jeden gol víc, oni mají o jeden gol víc, takže. A pojď Marchand, jaj. A vystřel. Jaj, a je, doletělo to tam. My jsme skoro z toho dorážku, a nevadí. Výborně. Juj, ale, hej, ale ty obránci se strašně rozblokují ty střely. Jdu vystřídat. Jaj, nevadí. Blokujou to, hodně to blokujou ty střely. I ty přihrávky, takže.
Jsou takový neprůstřelný. Zase máme dlouhý. Bude gol. Yes, 4-2. Ještě k tomu přeslovku máme. Nic jim nedovolme. Jasný, šéfe. Jasný, pane. Tak. Pojď. Ježiš, ale pěkně to prošlo. Hlavně neudělat chybu, neudělat nějaký zbytečný faul. A pojď, nedostat gola. Jaj, dobře. Dobře, dobře, dobře. A gol. Jaj. Ne. Nevadí. Takže hrajeme proti Vancouveru. Příští zápas. Teďka vyhrát Bully. 7,5 minuty do konce. Tak. Tak a teď. Aj. Špatně, no. Nevyšlo nám to. Dobře, to nahrál trošku na OK kole, dobře to. A gol, pojď. Jaj. Projede to na něho? Na něho, aj. Nevadí. A gol, pojď. Jaj. A tak vystřelili jsme, že jo. Teďka je tam trošku moc dáme. Jaj. Špatně daná ta přihrávka, no. A pojď, jaj. My jich fakt chytají ty přihrávky, kámo, úplně strašně. Ježíš, já trefím břevno! Holy shit. A pojď, gol. Ježíš. Ale to byl tlak teďka. Teďka jsme tam trošku zamotali. A nebyl z toho gol, no. Břevno vlastně, že jo, jedno. Vedeme ty skoro trojnásobek na střely. Skoro trojnásobek, no, hoši, vedeme na střely. Nice, ještě jsme zablokovali přihrávku, teda střelu, takže pohoda. Nevadí, a ty přihrávky většinou, pojď, v obránce, nevadí. Já vystřídám. Já si myslím, že už jsme tam to dneska, teďka udělali dost při tom zápasu, yes, máme to zelené, akorát ta obrana, no, nevadí. Třeba tam půjdeme, ještě něco uděláme, už asi ne. Jo, už ne, ale 5-2 nakonec, což je hodně dobrý. Dali jsme si gola vlastně, takže pohoda. Až na obranu máme všechno v zelených, takže... Já si myslím, že trenér může být jenom spokojený s dnešním zápasem. Já celkově máme taky splněno, takže... Půhoda. Tak. Připravíme se k dalšímu zápasu. Který bude, jak jsme mohli vidět, s Vancouverem. Jestli se teda nepletu. Uvidíme. Yes, s Vancouverem. Nepletu se. Tak. Dnes žádnou zprávu ani od trenéra nemáme, takže pohoda. A jdeme to vyhrát uší. Pam, pam, pam. Vancouver, yes. Tentokrát venku hrajeme. A yes, jdeme na to, jdeme na to. Jdeme na to. Tak. Že nám tady dojede našítací box. Nebo jak bych to řekl. Ne, tak hrajeme doma, jo? A nevadí. Ajajaj. Zlepší ofenzívu. Jak to, kámo, jsem dal gola minule. Tak musíš být šťastný, ne? Okolo nás to proletělo. Raz, chytá. Teďka, už nechytá ten černo. Tak. A, pojď, vem ten puk. Dobře, jaj. Dobře. Já jsem ani neviděl, že jsem prostě nějak ho zbavil toho puku. Pojď. Hlavně neudělat kravinu v obraně. Dobře. Aj, kámo, nehrajte to po těch rohách, není to, není to dobré. A pojď. Hej, já potřebuji vystřelat trochu, jo?
Jako ne to 14 tady moc. Nice. A ještě jedeme na stříhačku. Ubránili jsme to, ten tlak. Yes. Zlepší ofenzivu. Musíme zlepšit teda tu ofenzivu, jak nám říká trenér. Aby jsme dostali víc bodíků. A tím jsme dostali lepší hodnocení od trenéra. A dali jsme gola. Yes, baby. Jsme tam. Dobře, rask. Jsem mu tam trošku pomáhal, aby jako kdyby to střel na tu stranu, tak aby nedostal toho gola. Ne. Tak. Je pozdě, no. Pozdě na to bude. Dobře. Hej, ale nějak nás drtí strašně. Nevím, jak je to možné. Ježiš, zase jsme prohráli, no. Dobře. A teďka se můžeme konečně rozjet do toho útoku, ne? Do té ofensivy. Aby jsme ji mohli zlepšit. No jo, střela tam byla. Jak se přede mnou rozestoupili, ne, ty hráči? Byli tam na to, jsem myslel, že to ani neprojde, dostaneme minusový body za špatnou střelu, ale nakonec prošlo. Že pro nás dobře. Tak. A teď. Yes. Ježíš, ale no tak, kámo. Že, ale to nám nezapočte, jo, ten bodyček. Jak je to možné? Jsme ho trošku přejeli. Teda přejeli. Nepřejeli jsme ho, projeli jsme ho. Pojď, Edler. Nic. Jajajaj. Dobře, raz. Ty krásu, jsem to malem odrazil do brány. A jdeme do, na stříhačku. I jsme mohli jako s ním pokračovat, ale nebudeme radši ty stříhání nějak protahovat, aby jsme pak nedostali minusové body od trenéra. Prohráváme na střelce, je zvláštní. Jako zvláštní. Aj, no ježiš, no tak nevadí. Aj. Tak. A tu uděláme si kolečko a vystřelíme. Za to dostáváme dvakrát body, takže to je nutné sbírat. Ježíš, udělal jsem to. Nevadí, jo. Nevadí, ale pak jsme mu vypíchli ten puk, takže chytej to. A pojď, jaj, netrfíme branu, no. Trefila to zařízení. O, ježíš, ale. Měl jsem problémy, ten týpek. Pojď, bozer. Bozer. Jde vystřílet. Nice. A nějaký body jsme z toho vzali přece jenom. Jo, to už vlastně dotíká. Sekunda. No. 1-0 výhra v první třetině. Co jí si přát. A teďka jdeme pokračovat do hry. Jdeme pokračovat. Tak, máme ještě pořád zlepší ofenzivu, už nemáme. Tak, hop. Ty kráso. Holy shit. Pojď, nice, výborně. A Pastrňáka. Najdeme mu si. Najdeme mu. Ajajaj. Takový gol z rohu. Ježíš. Ježíš. No tak to jo, kámo. Holy shit. Tak to jo. To byl trošku lucky gol, no. Co ti budu povídat. Nice. Výborně. Výborně, golman. Tak. A zkusíme teď. Nice. Vyhráli jsme to. A já si ti najdu do brány. Tamto do brány. Jaj. Zkusil, no, jsem to. A gol. Jaj. Ztratil jsem to, no.
A je škoda, že třeba jak jsem to teďka nevypíchnul, že mi to nezapočítal jako přihrávku, že jo? Protože vlastně to přihrávka byla. Na Marchanda ještě a vystřídat, no ježiš. Teďka jsme sbírali hodně plusových bodů. Útok. Nezvýšili nám ten útok? Nějak jakoby ty požadavky po nás? Já aspoň jako bych řekl, že nám je zvýšili. Protože tohle si myslím, že jsme neměli. Pojď. Jaj, zkusil to sám, ale dobře to zkusil. Jaj, jaj, jaj. A tak nakonec se vyšla ta přihrávka. Měl jsem... A on tam jede, že jo? Musím dozadu. Musíme dozadu. Dobře. Dobře, tam někdo zablokoval tu přihrávku. Aj, ale tak jako zase jsme ji tam dostali k tomu, do toho rohu. Zkusili jsme to. Tak. Důležitá bule, kterou jsme vyhráli. Výborně. Aj. Střela na dorážku, no. Já pěkně to chytil. Tak a... Yes, a gol. Jaj. Já už jsem si tam nejistil, že to dostanu z první, ale... Nevyšlo, no. Nice. Útok máme taky už celkem v pohodě. Takže pohoda. 2-0 pořád vedeme. Oslabení dokonce jdeme, tak... Puste mě tam. Jdeme ubránit. Tak. Nebudeš, kámo, tady rozehrávat puky, když jsem tady já, kámo. To fakt ne. Já jsem ho měl vypíchnout. Nemu tam to. Nevadí, no. Tam jsem ho měl vypíchnout ten puk, ne. Si tam stavět do střely. Nevadí. Pozdě. Lolech tam ten Gulman si proto vyjel a pak to vzdal. Dobře, Pastrňák. A jako zkoušel to tam dát na nás. Kde mě nebo na Marchanda, to už jedno. 11-11 na vazování. Nice. Pojď. Já tě budu tečovat, kámo. Pust mě. Kámo. Pojď. Hej, ale. Nice, ještě prudkou přihrávku máme, takže. Boris. Nice. Ten útok, no, kdy jsme dali ještě tak jako gol nebo nějakou asistenci. Pomohlo by nám to, no. Pomohlo by nám to hodně. Nice. 3-1. Tak. Nice. A pojď vystřel. Vystřel. Jsem se, že vystřelíš. A pojď a gol. Jaj. A pěkně si tam ten Marchand, jo? Teda, aha, to není Marchand, to je zase Spooner. A pojď. Jaj. Nevíme. Jaj, zase kámo se to promáh. Tak, uděláme si takovou jako tu. Individuální akci. A gol. What a shot. Ježíš, my hrajeme 3-5, jo? Tak pojď další, ne? To musíme dát ten gol. Ježíš, kam to letělo? Kam to letělo ta přihrávka? To měla být na to týpka v tom rohu. Karlo, pojď mi. Máme aspoň to vhazování, no. Když už ta přes... neprošla ta... přihrávka. Kámo, budeš mě tady to neser. Škoda, no. Pěkně jsme je tam točili. Nice. Pořád máme ještě přesilovku do další třetiny, takže... My jsme šťastný první line. Nice, celkově máme taky, takže... Pohoda. A zase, máme nějaký, jakoby, jinak poskládaný ty... formace na přesilovky, protože jako... Bakis, nebo jak se říká, a ten s námi jako nehraje, tak?
Jaj, ale... Eko, mohlo mi to dát plusy za dobře mířenou střelu, ale nevadí. Ještě máme jednu sekundu přesilovku. Stěhá ten golman, si tam oprašuje betony, ne? Měli jsme jednu přesilovku a nedali jsme z ní gola, tak to je. To je asi marný, co? A vystřel. Ježiš, no tak to jo, kámo. Jak mu to tam prošlo. Jak mu to tam prošlo tomu golmanovi, ty kráso. Jsme to, jako trošku lucky goal, jo, jako. Nebudeme nic dělat, ale. Ale, Jako, pěkně. Pěkně ten obránce. Ne, nestratí to. Ježiš. Jaj, výborně. My ho vybojujeme a pak ho ztratíme, kámo. Tak a pojď. Ježiš, no tak to je ale unlucky, kámo. Nevadí, no. Ten bylo unlucky, že to tečoval, že jo, ten týpek před tou bránou, takže. Já jsem kámo ani jako... Nebude to ice, že ne? Já jdu vystříhat, takže to ice bait nemůže. Nebyl, nice. Nice. Třeba vhazování. Neumím mluvit. To zkusíme, až budeme někde na nějakém vhazování v útočném pásmě. A pojď, jaj. Dobrý pokus, nice try. Že jsme byli tak jako blbě rozestavený, že jsme si to vlastně dávali na jaj. Na backend. Pojď. Jaj. Kdy ta přihrávka tam přišla, on dal svoj gola, no tak. Dobře. Se se potom trošku víc natahoval, ale výborně rask. Ježiš, já už není vlastně oslabení, co? Netrefili jsme od toho kiku, nevadí, no. Del Zotto, kámo. Ale ty kráso, pěkně mi věl. Tak, jdeme na střihačku. A pojď, dejte gola. Nevadí, hoši. Gol? Nevadí, máme pořád dva goly na skok nad nima. Ještě máme přeslovku. Nic jim nedovolme, jasně, trenére. Jasně. Máme to, teď zkusíme vystřelit, ne? Zkusíme vystřelit, jestli se ne. Mě to povede. Počkej. Zkusíme. Ty kráso, jak jsme se tam otáčeli na tu střelu. Nevím, jaj. Dobře, kámo. Dobře tam vypichuje ty puky. Výborně. Bakis. Tak pojď. Jaj. Aha! Jaj. Jo, přesilovku máme. Yes. Takže jsme vybojili další přesilovku. Na kterou se ještě podíváme, že jo? Yes, ještě na 3/4 minuty. Což je tak jako jedno střídání. Ty krása, jsme se s ním museli všichni tři, no nevadí, no, nechytil to, nevadí, Joši. Ne, kámo, a pojď vystřel, nevadí, no. Ty kráso, ochu. Jaj, ale nevadí. Vystřílali golmana? Já se mi to zdá, ale asi nevystřílali golmana. Se mi to jenom zdá. Pojď, ne? Nevadí. Ještě máme 14 sekund přesilovku. Tak a uděláme teď. Nice. Ne, kámo.
No, jdeme vysílat. Fuck. Tam jsem to měl dát hnedka na toho backa, že jo. Nevadí, no. Nevadí, ale se to dohrajeme dokonce v pohodě. 5-3 mají, shit, kámo. Tak teďka je důležité v hasování. Musíme se soustředit. Teď. No jo. Ty vole. A vyhodit, nice. A to jsme asi přehnali, no. Počkej, když to udržíme 2 minuty se nedotknout puku, tak vlastně to bude pohoda, ne? Tak vlastně nebudu mít tu přesilovku. A to se nestane, no. Jsme byli moc nahypovaný, no, a trošku jsme ho tam smazli u toho mantelu. A nevadí, ještě na 13 sekund se tam podíváme. Už ne, jo. Tak nevadí. Nevadí. The game is over. Yes, mám všechno v zeleným. Takhle se to trenérovi bude líbit. Ježíš, no jo. Všechno v zeleným. Pora. Tak, odejít do centra. Ano, chceme odejít do centra. Chcem se kouknout vlastně, proti komu budeme hrát příště. Tak ukaž nám, koho vyzveme příště. Buffalo Sabres. Zajímavý soupeř. Mám novinky od... Já mám zranění? Pošleme za tebou doktore, aby tě pořádně prohlédli. Já mám zranění? To ne, kámo, ne. Chytám, aha. Že Ryan Nash. Že Ryan Nash, aha. Jo, jo. Já mám zranění? Jak to, kámo, jako když jsem se zranil? Nevadí, nevadí. Máme pravděpodobně zranění, ale uvidíme, snad to nebude nic, snad to nebude nic špatného. Tak jo. Doufám, že se vám video líbilo. Jestli jo, určitě zanechte like, popřípadě odběr, koukněte na další sociální sítě. A určitě přijďte dneska, jo, v úterý, bude stream od, dejme tomu 7:30, okolo 7:30 bude stream. Takže určitě doražte a já se u vás s vámi, já se na vás budu těšit u dalšího videa. Takže čau.